Ahoj, přátelé krásných kol. Moraty byla v letech 1990 až 2000 ryze česká zcela původní značka na výrobu titanových rámů a komponentů. O jejím vzniku a zbytečném konci se toho už napsalo dost. Já se chci věnovat jinému příběhu. Díky tomu, že se Moraty vyrábělo nedaleko a hlavně díky tomu, že znám šéfkonstruktéra a především duši a srdce celého Moraty projektu, Svaťu Zatloukala, vznikl můj naprosto ojedinělý rám. Protože titan ve větších velikostech začíná být zbytečně pružný, nechal jsem si rám vyrobit přesně podle mého Kolnága z Froilar geometrií. A tak vznikl zcela funkčně dokonalý celek. Léta bohužel běží a máme oba o pár desítek let víc. Moraty je až na pár oděrek na samolepkách pořád stejné. Já však nikoliv. Chtělo by to upgrade. Alespoň kola. Hlavně řídítka výš by to chtělo. Naštěstí Richie vyrábí stále jednopalcové vidlice a nádhernou retro sado sedlovky, představce a řídítek klasik. Tak spojím příjemné s užitečným. Moraty dostane nový vzhled a moje záda řídítka výš.
Tak jsem ten upgrade pořádně vyzkoušel i venku. Na ten komín pod přestavcem si ještě budu chvilku zvykat. Ale jízda je dokonalá. Titanový rám tlumí nerovnosti jak žehlička a dopředu jede jak střela. A má záda si tiše pochvalují nové uspořádání řídítek. No prostě nebe na zemi. Díky Svaťo, díky Richie a díky Moratin Memoriam.